Nebo tak víš, dobrý vítěká. Ty si váží jenom dneska? Takže jdeme na hraje, ale tak jdej, já hned vidět potom. Jdi do Pavle, to je ono. My to hráme. Pojď tam, Mate. Pojď, Maty. Dobře, pojď, Niky, pojď. Bez papíru, tak co jsem asi byl. A pojď, Niky, pojď. Bez místu, bez všeho. Věš. Máte s tomě. Rozdá. Ne, ono. Pojď tam, Čulo. Pojď. No. No, stavej. Sila. Dobře. Ještě, Maty. Ještě. Teď! Jo! Jo! Ondro, na co čekáš? 1-0 prohráme. Pojď, Ondro! Pojď, Ondro! Pojď, Ondro! Pojď, Ondro! Pojď, Ondro! Pojď, Ondro! Pojď, dostání Vašku, až Čulda, dobře. Jardo, hrej! Kulculi, moje ono, výborně. Lukáš, pošle to se. Tak. Přesně, Lajna! Pavle, nejrezi s balónem! Dej to, dej. Běž, Pavle, máš ty. Takový nějaký modrý. Uvádě to házat nebo, jo? Čulda tam je! Před bránu! Ještě! To je ono! To je ono! Čulda, běž! Ještě na jedné straně tady! Vystřel! Nevadí! Dobře, on si výborně! Každý má tělo! Kolem se je prostor! Lukáš zas může! To je ono, ještě pojď! Nahrej, ještě! Je tu, pojď! Pro sebe, pojď! Čistě, Ondro! Nikola, naběží mu k tým rance! Vyvez! Lukášem si pomož! Tak! Matěj! A pojď, dopředu! Tady máš, klapa je sám úplně!
třeba včera. Dobře, výborně, tlač, tlač! To je ono a pojď, to je ono, nevadí, nevadí, běž Pavle. Spolu znovu, Luky, zůstaň mu. Nikola hraje, Nikola, to je ono, hraje, Niko. Přesně ty nahrávky. Nikola, pojď, Mirek. Musíš do mě, dáme, pomoď, pomoď. A pojď, Mirek. Ještě do mě, zamer. Pojď tady uhrát, pojď tady uhrát. Dobře. Nulí, nulí. Nikolo, kde jsi zasunutá? Zastav si to! To je výhoda. Oni mají takové výhody. Ale no to! Nechce to pomoci! Pojď, Matěj! Hezky! Jeď, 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 Matěj, zaber, zaber, zaber! Na překovi! Běž, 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 běž po něm! Daj na Davida, nelaď! Dobře! Dobře, jeď, jeď, Matěj tě zabere! Zůstaň, Matěj! Zůstaň, Matěj! Pojď si proti! Znovu, znovu, pojď sám, pojď sám! Teď ho najdi! Na nebo, čini si ve tého hráča! Zada! Zdílejte sám, Modré! Nevadí, Lukáši, dobře! Všechny! Neobíhej, co bohami! Pojď, Matěj, dopředu! Odzok, zaspověď! Maťo, pojď! Pojď, Luky, pojď, dokud to skáče! Obsadíme! Všichni budou obsazeni, Jardo! To je ono! Volni se, Maťo! Čovi, běž si pro to! Už si to? Pomusí to. Dobře. Musí do míče, neuhybej. Pojď, Pavlíku, hoď ho tam tomu Mirkovi. Pojď, Maty. A pojď, Mirku. A tak hoď tam tomu. Kde on to? Dělám to, hore. Pojď, Rád. Nevíte, asi ten kouf je nechtý. Pojď ven, pojď ven. Proti, proti, Vášku, proti. A jeď, jeď! Matěj, jeď! Jdu na druhou stranu! Sere s to! Zaber se! No! Ještě pán! Dobře, Honzi, výborně! Ještě posuň jenom! Tak! Stahuj to k bráně! Ondro, musíš se zavrát! No, hledej místo! Lukáš! Lukáš! A teď! Ježiš! Matěj! Ještě Matěj! Nevadí, nevadí! Nemůže být sám! Podívej se, jak to na a hned! Pojď si pro něho! To je ono! Pomůžem, Luky! Vašek může hrát! Dobře, nevadí, dobře! Nachystej si to, Vašku! Pojď, teď! Nová Culda! Ještě, dobře! Auty. Jardo, běž tomu chlapovi! Jardo, ty máš toho druhýho tady vzadu. Matěj tam je! Ondra, nenadskakuj. Ale ty si to nahraj. Pauli. Dobře, při rozehrávce David střílel a hodil zevna, při rozehrávce, jako při rozsvičovali, ne? Říkám, dobře. Pojď ještě! Ondra! Říkám, nesmíme v zápase kopat trestě, jak to zvedne.